Ciao tesi, moje jméno Marek a našel lidi zdravím do se dívat a tohle dnešní video je. Chci vás poprosit, jestli se má změnit profilovku, už to mám skoro 5 měsíců, tu samou jako profilovku, protože mám stále jinou profilovku, jsem si udělala, že jestli si mám nechat míč, nebo jinou profilovku si dát, tak dolů do komentářů napište, jestli si mám nechat profilovku, nebo udělat jinou, nebo tu jinou tam dát. Jestli se vám video líbilo, dejte like, koment, odběr a dolů do komentářů mi napište, jestli si to mám nechat, a nebo jestli tu druhou nechat, a nebo vyměnit, jo? Tak čau.